Brusel. Finálový závod olympských hier se začal. 15 najlepších pretekárů začalo boj o olympské vítězství. Kdo zvítězí v této těžké disciplíně? A celý svět je zvědav na Emila Zátopka. Tíska světoví odborníci mu nedávají naději na čestné umístění. Na zvonec a já prsk najednou a to byla událost, protože to byl celý stadion úplně ve varu, všechno na noho a řev veliký. A já jsem vyběhl ze zatáčky a 300 metrů před cílem a naraz šatve, minimum šade a všichni tři byli přede mnou a já jsem byl čtvrtý. Emil třetí raz dává svůj únik, je na jednej rovinky dožádem, Zátopek první. Světový teď padá, do cíle zbývá necelých 100 metrů. Emile, je s tebou všechny náš lid a Zátopek letí před děti jako první, už je několik metrů a Emil je bílý. Hlásíme lidu naší republiky. Československý reprezentant, stábní kapitán Emil Zátopek splnil svůj závazek. 29. vyšlo Rudé pravo a jo, titulek, veliký titulek. Světový úspěch Emila Zátopka, tehdy ministra, no tak volal sekretářku a říkal, poslyšte, já v tom sportu nejsem tak honěný, byl neúspěšný nebo to, ale asi jsem měl to, co říkáme s Danou, že člověk potřebuje mít dají trochu štěstí v životě i v tom sportu. Rozradostněna ještě nečekaným vítězstvím Emilovým nastupuje Dana Zátopková k prvnímu hodu s největší vůlí dosáhnout co nejlepšího výkonu. Několikaletý cílevědomý trénink se vtěluje do každého jejího pohybu. A Dana prvním hodem dosáhla novou zlatou pro Československo. Tak zažrat do věci, to bylo právě to, co já jsem se od něho furt se s tím zabývala. Tak, no sport, tam je nejkrásnější